Je červen 2008. Červen 2008 a nechci reagovat na každé poplašné vyjádření novinářů, které manipulují veřejnost neuvěřitelným způsobem. Jednou nám řeknou, že hodně naprší, jednou málo naprší a někde fučí nebo sněží a je to hlavní téma skoro zpráv. Ale zaslechli jsme, že ve Španělsku a v Británii stávkují tyráci kvůli drahému benzínu nebo drahé naftě a chtěl bych díky alternativní televizi říct tento názor. Opakuji znovu, je červen roku 2008 a je třeba si uvědomit, že zeměkoule je pouze sklad, ze kterého bere 6,5 miliardy lidí. Je nás 6,5 miliardy a my bereme z tohoto skladu energetické suroviny. Nikdy v historii lidstva nikdo nevyrobil ani tunu uhlí, ani tunu ropy, ani metr krychlový zemního plynu. Tyto komodity, tyto suroviny energetické se musí vytěžit. A tak jako 30. června roku 1994 se v Ostravě přestalo těžit po 212 letech uhlí, tak se přestane těžit uhlí ve všech revírech na této planetě. Přestane se těžit ropa a přestane se těžit zemní plyn, protože už nebudou. Ta zeměkoule je prostě omezená a 6,5 miliardy lidí má neuvěřitelnou spotřebu. To, že říkám, že je to omezené, znamená, že tyto zásoby nejsou tady na miliony let nebo tisíce let, ale opravdu se počítají ve stovkách let. A těch stovek není mnoho, možná 2, možná 3. To je velice krátký čas a proto je třeba politiky, kteří toto neříkají, a já jich moc neznám, nazvat, respektive to obrátit. Dneska vlastně v Evropě, nejenom v Evropě, to je v podstatě banda politických zločinců, že neříkají voličům pravdu v tom, že energie už bude jenom dražší. A je to dáno tímto, ne tím, že s tím manipuluje vojensko-ropný konglomerát, respektive vojensko-ropná lobby, která je nejsilnější, samozřejmě na světě silnější než jakákoliv vláda, ale prostě je to z důvodu toho, že suroviny energetické jsou v jakémsi skladě, ten sklad je planeta Země a ten sklad je omezený. Bohužel, opakuji znovu, to není na miliony let nebo na tisíce let, ale je to na několik stovek let. A je třeba si uvědomit, že dneska, když se narodí děti, tak mají vysokou šanci se dožít možná ještě roku 2100. Ten rok 2100, 2200, to není něco v nekonečnu. 21. a 22. století, se domnívám, jsou v každém případě staletími přežití lidstva. Pokud nebude vládnout věda, zdravý rozum a morálka v politice, tak lidstvo bude mít obrovské problémy. Obrovské problémy. Politici to neříkají, žijí z jednoho volebního období na druhý prostřednictvím 4-5 letých volebních období. Takže žádné překvapení. Jestliže dneska cena ropy je taková v roce 2008, tak v roce 2050 bude dražší, ať je jakýkoliv kurz, ať je jakákoliv měna, ať je jakákoliv inflace. Prostě těch energetických surovin prostě bude méně. Nikdo je nevyrobí. Budou se jenom těžit a všechny revíry jednou budou prázdné. To řešení samozřejmě je na další přednášku a na dlouhou přednášku, ale je tady jakési řešení. Ale nedivme se tomu, že energetické suroviny už budou jenom dražší a je úplně jedno, jaká je spotřební daň. Úplně jedno, ty státy potřebují nějaké peníze z lidí vytáhnout, aby mohli sami sebe, byrokraty živit, armádu, policii, zdravotnictví, soudy, vojsko. Takže se tomu nedivme, že ty lidi musí spotřební daň platit, ale podstata je ta, že bereme ze skladu, který je omezený. Nikdo nikdy nevyrobil ani tunu uhlí, ani tunu ropy, ani metr krychlový zemního plynu. To je ta podstata. Ty suroviny tady jednou na této planetě nebudou. Takže se nedívme, že budou čím dál dražší. Děkuju.